Vítejte v pořadu, kde lídři cestují v čase a snaží se řídit lidi. A vy jim můžete pomoci. Zjistíte více na konci show. Takže, lídře cestující v čase, jak se ti daří v prvních měsících roku? Hej, zdravím. Člověče, nemám ponětí, co se tu děje. Na to, že toto je první epizoda, jste mě vyslali do fakt špatného roku. Ale vždyť jsme tě poslali do roku 2021, do úžasného 21. století. Od doby, co jsem tady, jsem neviděl vůbec nic úžasného. Nikam nemohu jít, vidím stále jen svůj byt, počítač a mobil. Tak se to fakt stalo? Roboti povstali a zotročili lidstvo. Ne, ne, ne. Máme tu pandemii. A už nějakou dobu. Fíha, to je špatné. A jaké to je být v této situaci lídrem? V první řadě můj tým. Dělají svou práci, ale každý se zdá být unavený, přímo vyčerpaný. Slyšel jsem pár jiných manažerů mluvit o wellbeingu. Já nemám ponětí, o co jde. No zdá se, že právě já to mám na starosti. Máš nějakou radu? No, no ty jsi fakt nápomocný. V každém případě všichni mi říkají, že se necítí jako tým, že se cítí opuštění, a já musím souhlasit. S mnohými jsem se ještě ani nesetkal. Cože? Vždyť říkám, každý pracuje z domu. Tak to se jim musí líbit, ne? Nenávidí to. Nenávidí. Mají toho pokrk. Tak jak mám dosáhnout nějakého pocitu týmovosti, když jsme se ještě ani nesetkali? Ale zase, mítingů máme fakt dost. Někdy jsem skutečně na třech, čtyřech mítinzích najednou. A milion e-mailů, SMS, telefonátů, WhatsApp a. Jaký CAP? Ne, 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 WhatsApp nebo Signal, Messenger, Telegram, každý je prostě přetížený komunikací. Chápu. Ještě něco? No například to, že každý se chce podílet na rozhodnutích. Neexistuje žádná hierarchie. Každý chce, abych je angažoval, sdílel s nimi, nechal je vyjádřit svůj názor. Celá pyramida je vzhůru nohama, na toto jsem nebyl připravený. Tak to je fakt tvrdý oříšek. Diváci mi přece musí pomoci, prosím. Zřídil jsem takovou webovou stránku a pokud jste... Zdá se, že jsme ztratili spojení. Náš lídr cestující v čase potřebuje vaši pomoc. Pokud pracujete v HR pozici anebo manažujete lidi, navštivte jeho web stránku a my se opět vrátíme s lídrem cestujícím v čase, až se nám podaří opět navázat spojení s rokem 2021. Zatím.